Dobře. Potom si trošku tu muziku dolů. A co jsi říkal? Ne, víš. Tak, tátové, poslední jezdec dnešní kvalifikační easy, vete, čím tam jdeš. A kdo se těšil, ten se dočkal. Je tady dánský řezník Mike Jensen. Přesně. Hele, já se zeptám lidí, kteří tady byli včera, zvedněte ruku. Zvedněte ruku, kdo tady byl včera. To je strašně málo lidí. Boží, a ten neříkej, vole, vůbec nic. Neříkej vůbec nic, vole. Prostě řeknete, Mike Jensen, hodnej milej kluk, jenom se šití, vole, a vyšívání, vole, a víc to řekl. Přesně, vole, a počkáme, vole, až to uvidí. Přesně, jeho ne, vůbec to neumí, vole, třeba, já nevím, co říct. Ne, na divokou kartu z posledního místa. Ano, ano, přesně, z posledního místa, protože má hezký obličej a oči. Tak jsme si ho pozvali. Tady přestává platit všechno, co jste viděli. Přesně tak. Že tohle je to, co jste viděli, krát tři a vynásobte to třeba šest. Tak. Mike Jensen. A já myslím, že jsme ho krásně představili, ty vole. A pojďme ho všichni odstartovat. Vítěz včerejší kvalifikace, Mike Jensen. 3, 2, 1, go! Tohle by mohlo být trošičku slabina, ale jak to hodně? Tak se budou vnitř věci. Ale no. Přesně, jdeme o 20 vteřin, vole, a to, že nebude. Tak to bude. Ty vole. Tak, špoj. Go Ender. Ty jsi zase s jakou lehkostí prostě naskočí, vole. Přes tu kaluš, ty vole, pošle. Je to prostě nádhera, a tohle koukat, ty vole, i DJ to vyvedlo z míry, ty vole. Oh, yes, to je prostě nádhera. Oh, no, to je to! Já to nikdy nečekám, to je si prostě to je. Na prostej bezmozit. Krásná, čistá, nechápačka, ty vole, absolutní. Já jsem zvědavý, jestli udělá to svoje úplně šilené kangaroo na to. Jo, ježiš, polustry, vole, já jsem na to zapomněl, vole. Ano, já očekávám tohle kangaroo,
to je hovadina prostě. A já si nejsem jistý, jestli to zkusí. Tak pojď, Majku, po rustry! Budeme lozit nahoru, budeme lozit nahoru. Ne, to je on ten novinka, tady jsou šedivy na té nádrži. Ale ona to nedrží řídnicka, vole. Ty vole. No, každopádně dnešní semifinále za námi. Mark Jensen nám ukončil dnešní semifinále. Nicméně to neznamená, že je konec, protože dámy a pánové,